Já se jmenuji Petr Mores a už 21 let pracuji v herním průmyslu jako animátor a grafik generalista. Myslím si, že stejně jako většina lidí z mé generace, já jsem ročník 72, jsme začali s počítačem v 80. letech, kdy ještě za komunistů se sem přes Tuzex dováželi první 8-bitové počítače. Tenkrát se lidi dělili na dva tábory antagonistů, to byli spektristi nebo sinclairisti a ataristi, tak my jsme patřili k ataristům s bráchou. A vlastně to byly naše první krůčky, rodiče nám koupili Atari 800XL, což je stroj, na který mám velmi vřelé vzpomínky. Některé ty hry do dneška si vzpomínám, že byly skvěle udělané s těma maličkýma možnostma. Namátko bych třeba jmenoval Rescue on Fractalus, byla parádní 8-bitová hra. No a už tenkrát jsme se snažili s bráchou jakoby programovat něco. Jako student na gymnáziu jsem napsal primitivní grafický editor, který v podstatě zaznamenával tahy, ne myší, ale joystickem a měl jsem tam i nějaký interface na volbu barev. A dokonce jsem s ním vyhrál jakési kolo nějaké soutěže tvořivosti komunistické mládeže v roce 1988 školní. No a potom jsem se ale, jako vůbec jsem si nepředstavoval, že bych se tím nějak živil, protože neměl jsem úplně blízko k matice a ke computingu, spíš jsem se viděl jako tvůrčí typ. Takže jsem vystudoval filozofii a angličtinu tady v Brně na Masarykově univerzitě. A po nějakých životních příhodách jsem začal se živit tím, že jsem učil angličtinu. Ale v té době začal jakoby internet se rozšiřovat v české populaci na konci 90. let, to byly ty modemy telefonovací. A brácha, programátor profesionální, mě upozornil, že existuje 3D software Blender, který je free, zdarma, že se v tom dají dělat hezké věci, tak jsem si stáhl Blender. Začal jsem v tom něco tvořit, naučil jsem se základní 3Dčko, začal jsem být aktivní v té komunitě. A byl dobrý timing, protože zrovna v té době ta firma, která Blender dělala, oni se jmenovali Not a Number v Holandsku, získala funding, peníze investiční od tehdejšího gigantu, dnes už v podstatě neexistující firmy Nokia. Nokia tenkrát, a to mně přijde zajímavé, to je takové slušné retro, Nokia tenkrát si najala Not a Number jako startup, který měl vyvíjet 3D pro mobilní telefony. A to bylo tenkrát, jak kdyby třeba dneska člověk řekl přistát na Venuši, jo. Nikdo si to nedokázal představit, protože tenkrát byli v Nokii, byl prostě jednobarevný had, jo, který měl frame rate 3 rámečky za vteřinu a prostě představa, že by tam fungovalo 3Dčko, které fungovalo jenom na nejsilnějších stolních PC tenkrát, tak bylo to neuvěřitelné. Nicméně Nokia viděla dopředu a chtěli mít tady tu technologii prostě náskok, takže si najali Not a Number. A Not a Number mě oslovili, abych pro ně dělal demo artista, abych dělal dema. A v té době taky implementovali modul do toho Blenderu, který se jmenoval Game Blender.
Ani vlastně nevím, jestli to tam pořád ještě je. Oni ten software pořád jako rozšiřují, je to výborný software teda. Zatím stojí myšlenka jednoho člověka. Ono sobě říká, že je socialista. Jo? Tom Rosendahl se jmenuje. On prostě vždycky chtěl, aby to bylo zadarmo. A vždycky se snažil financovat to nějak jinak, než ty ostatní 3D softwary, jak, jo, že to prostě rozdají ve školách, lidi se na to zvyknou a potom vyjdeš z té školy a lidi to potom chcou používat v práci a v práci už to stojí 1800 euro ročně nebo něco. Jako. A Tom Rosendahl, to mě hrozně inspirovalo. Když jsem byl v tom Holandsku, tak on řekl, my to chceme dělat tak, za každých okolností, aby tvůrčí nástroje byly dostupné lidem, kteří na to nemají peníze. Aby ti lidi mohli tvořit a nebyl tam ten práh, že musíš složit ty velké peníze. Bylo to inspirované tím, jaký on je člověk, jaké má hodnoty osobní. Jakási taková fundamentální štědrost, jo? Jako opak toho, že dneska lidi točí jako debilní blogy a snaží se to, nebo vlogy a snaží se to monetizovat na Patreonu prostě a přitom to je řídké sraní, není tam vůbec žádný prostě obsah, který by stál za řeč, jo? Tak Tom Rosendahl je pravý opak. Dát lidem něco, co skutečně prostě je cenné a dát jim to prostě, aby mohli jít a mohli prostě uskutečňovat své představy, jo. Mně to přijde parádní, že to vlastně dokázal. Tenkrát jsem si myslel, že je idealista a že se to prostě nad tím zavře voda nad celým Blenderem, nebo že mu prostě dojdou peníze na drogy a prodá to prostě tamhle Autodesku, jako všichni všechno. Ale ne, prostě nějakým způsobem to dokázal udržet nad vodou, jo. A teďka třeba i to, že bojuješ jako s tou mentalitou těch lidí. A s tím jsem se setkal milionkrát, jo, že lidi řeknou, no, tak jako ta věc je zdarma, to bude nějaký šunt, ne? Není to šunt. Ne, hoši, je to stejně dobré, jak ta Maja. Je to lepší než ta Maja, jo, v něčem, jo. Prostě je to normálně životoschopný 3D software, všechno tam funguje prostě a teda, jo. A jak se kolem toho nabaluje ta komunita, tak když ten zakladatel prostě té komunity je dobrý člověk, prostě s dobrým úmyslem a myslí to dobře, tak i třeba ta komunita kolem toho je hrozně živá a taková přátelská. Jo? Moje zkušenost třeba Blender versus Unity. Já v Blenderu prostě toho moc neumím, jako vždycky to všechno zapomenu a dělám tam příležitostně, vždycky jako to, co jsem zapomněl, si musím nějak osvěžit a tak. A vždycky, když něco potřebuji zjistit, jako jak se dělá v Blenderu, tak napíšu prostě úplně debilně do Google a hnedka mě vyjede dobrý tutoriál, prostě dobrá diskuze, spousta, jo. Když mám ten samý problém v Unity, jo, tak mě vyjede odkaz na nějaké diskuzní fórum, kde nějaký podobný zoufalec mě chce vyřešit ten samý problém, který vyřeším já a nikdo mu neodpoví. A nebo mu lidi odpoví blbě, jo. Jo, prostě jako jenom tady ten zážitek té komunity kolem těch dvou softwarů je prostě úplně, úplně různý, jo. Takže prostě já tomu Tonovi hrozně fandím, jo, a Blenderu hrozně fandím a myslím si, že to je prostě takový jako příklad toho, že jsou lidi chodí, říkají ti jako a tam to neprodá, že to je prostě blbost, jako buď realista, buď tam to a tak, jako on je realista, jo. Ale zároveň prostě mu záleží na tady tomhletom. A kdyby nebylo to na Rosendahla a Blenderu, tak opravdu jako ve 3Dčku by si děcka nemohli stavět prostě krychličky a postavičky do Minecraftu a prostě museli by jim rodiče zaplatit jako majou, což by nezaplatili a prostě by to nebylo, jo. A on ten práh snížil a je to podle mě jako velký borec, jo. Že, a samozřejmě všichni ti lidi, kteří na tom pracují zdarma a to, že ještě další věc, ty free software projekty, se prostě rozpadají, protože lidi jsou do toho her a řeknou si prostě jo, já taky budu dělat něco a potom mají milion jiných věcí a po práci se jim nechce a tak, jo. A třeba ten managementový aspekt, jak manažovat lidi prostě, kteří to dělají zadarmo ve volném čase, jo. Jak zajistit, aby se ty feature udělali, jo. Jak zajistit, aby když prostě se ti programátor, který ti rozpracoval jako velký feature, nějaký renderer, prostě v polovině z toho se prostě oženil a zjistil, že už na to nemá čas ani chuť, jo. Jak zajistit, aby to někdo jiný vzal, prostě, rozumíš, jako předat práci a teda a teda. Tam je milion věcí, které v těch firmách řeší armáda prostě manažerů. A dělat to takhle jako na dobré slovo po internetu, je to podle mě jako velká věc, no. Jsem hrdý, že jsem s něma spolupracoval, ale nevím, jestli tu herní větev úplně neopustili. Nicméně tenkrát tam byl nějaký modul, který umožňoval skriptovat, interakce a tak dále. No a já jsem
pro ně už profesionálně udělal jakoby takovou malou hru, která se jmenovala Dragonade. Psáno Dragonade. A byla to taková střílečka, kde letěl drak nad nějakým fantasy kanionem a střílel po nějakých harpích prostě. Ohnivé koule. Jenomže tento můj začátek skončil stejně rychle, jak začal, protože Not a Number byli jednou z postižených firm v tom takzvaném dotcom crashi. To byla první propíchnutá technologická bublina, kdy ty technologické firmy přišly o velkou část financování. A to bylo v roce 2000, tuším, a v rámci tady toho burzovního krachu technologických firm i Nokia stáhla ten svůj funding, takže Not a Number se ocitli úplně na suchu a já jsem se ocitl bez práce. No, a teď já jsem věděl, že už v ten moment, že mě to baví, že bych to chtěl dělat, už jsem se nechtěl vrátit tomu životu gymnaziálního učitele angličtiny. A věděl jsem, že v Česku je nějaký začínající herní vývoj v Brně, že věděl jsem o Hidden and Dangerous. Takže jsem si to prostě pozjišťoval a přihlásil jsem se do Pterodonu. S tím, že trošičku kreslím, ale nemám výtvarné vzdělání a mám nějakou zkušenost se 3D softwarem. Takže jsem dostal od Pavla Širučka nějakou postavu, tak tu jsem jako vymodeloval v Maxu, nějakou loupoli ženskou. Ale taky to byla taková osudová náhoda, že oni tenkrát vlastně grafiku měli dost, ale neměli animátory. Takže jsem se připojil do toho animačního týmu, tam jsem byl s Lukášem Homolou, zvaným Volker, a s Petrem Gerhátem, tomu jsme říkali PJ. Ty začátky byly takové krušné, protože jako animace je řemeslo, které se člověk musí naučit. Tam se nejedná jenom o to, to je trošku jak kreslení a grafika, jo? Tam se nejedná jenom o to umět ten software ovládat, ale vědět, jak to funguje, ten pohyb, jak ho stylizovat, jak ho vyjádřit zjednodušeně třeba. No a my jsme to vlastně obcházeli, takže jsme dělali s tím mockupem a ten mockup byl tenkrát hodně nedokonalý, takže tam bylo spousta práce s čištěním a filtrováním. Učili jsme se i ten software používat, jo, že vždycky někdo na něco přišel a naučil to ostatní. Kvalita těch animací do značné míry závisela na kvalitě toho mockupu. Když jsme měli špatný mockup, tak prostě s tím nešlo nic moc dělat. To bych třeba přirovnal pro laiky k retušování fotek. Jo, když je ta fotka prostě špatná, třeba tmavá, nebo tam je něco, co tam nemá být, nebo tam není něco, co tam má být, tak pokud člověk vyloženě neumí malovat a úplně nedělá takové ty super pokročilé prostě věci, tak je těžké to do toho dostat. Jo, je lepší to prostě dobře vyfotit a potom pracovat jako s dobrým vstupem. Během Vietcongu 2 jsem začal animovat některé věci ručně, ale to byly takové z dnešního pohledu nesmělé začátky. A pořádně jsem se to naučil až v té hře 01. No, to bylo... Takže dneska, když vidím třeba ty animace v Vietcongu původním, tak tam vidím spoustu chyb, jo, i třeba ve systému. Ale tak to asi patří prostě k té době, no. Byl to super zážitek. Myslím si, že na začátku kariéry bych každému přál něco takového zažít. Ten tým byl jak v podstatě rodina. Taková jako stojednověká jednopohlavní rodina. Takže tam byli i třeba vzhledem k tomu, že to bylo, že jsme byli prostě mladí, neskušení, nediplomatičtí třeba často, tak tam byly i třeba jako konflikty, ale jako zpětně vzato nic vážného. Jo? Myslím si, že vzpomínám na to rád. Byli jsme kamarádi, jako v podstatě jsem všem lidem, co tam pracovali, důvěřoval. Možná bych atmosféru v tom týmu přirovnal třeba k atmosféře v průměrném fotbalovém týmu. Na jednu stranu tam jsou rozmíšky, ale na druhou stranu prostě se ti lidi mají rádi, jsou kámoši. Chodí spolu na pivo, řeší se tam vztahy a tak. Ještě na tom Mountfieldu tam byl prostě squat, tak řečený, to byla místnost, kde prostě přespával, kdo zrovna přišel. Jo. A byl tam smrád a plesní věci v ledničce a všechny ty věci, které by člověk očekával od takového prostě mužského týmu. No. Myslím si, že třeba na to, že jsme byli neskušení, tak některé věci se povedly.
ne mě, ale tomu týmu, jo, že já jsem tam opravdu spíš byl jako Benjamínek a nemůžu si připsat jako žádnou zásluhu, možná kromě té hudby, řekněme, jo, prostě za to, že ta hra byla dobrá, ale jako důvod, proč ta hra byla výjimečná, byl třeba v tom, že jsme opustili ten původní direction, že to bude Rambo style, a že jsme šli tím realistickým směrem. A to bylo takové kolektivní rozhodnutí, tam těžko říct, jako jestli tam hrál roli jeden člověk. Jo. Myslím si, že Jára s Michalem Janáčkem měli prostě to rozhodnutí udělali, ale zase na druhou stranu tam byli Zdeněk Mezihorák, který bez kterého by to třeba tady ten realistický směr vůbec neklapl, podle mého názoru, ten jako vyrešeršoval a prosadil tam spoustu věcí, které v té hře se ukázaly jako zásadní. Třeba ty věci s tím vrtulníkem, že každá mise, že tam prostě byly ten evac, to evakuace, že tam přiletaly ty vrtulníky a tak, jo. Pořád mám z toho dobrý pocit, že jsme vlastně neudělali jenom nějakou hru, která kopíruje něco, co už někdo udělal, ale že jsme vlastně jako na chviličku udávali tón, jo, že prostě to začalo být mnohem realističtější, uvěřitelnější, najednou prostě tam nebyli jenom Američani, byli tam i Vietnamci, kteří bojovali po boku těch Američanů, měli jsme tam toho pointmana, kterého hráči milovali, jak mluvil v tom českém dubingu tou špatnou češtinou vietnamskou a tak. I to třeba, že ta hra vlastně končí v podstatě porážkou, jo. Historická pravda, teďka se to občerstvilo s tím Afghánistánem, jo, že Američani prostě to tam nakonec museli zabalit, že to nemělo žádné prostě vítězné vyvrcholení, ale museli tu základnu opustit, stejně jako museli opustit Vietnam nahonem, jo, a vítězství spočívalo v tom, že si zachránili kůži. Tyhle ty věci působí teďka jakoby samozřejmost v té hře, ale tenkrát vůbec nebylo snadné jakoby to prosadit, vůbec, že to třeba toho mezi ho napadlo. Jo. No a taky jsme tam měli Michala Mariánka, který to taky jakoby prostě podporoval, jo, a dělal vlastně cutscény. A tak to bylo, to si myslím, že bylo fajn, no. Tak já jsem se na těchto věcech nepodílel přímo, ale ten tým prostě to ze sebe nějak vymáčknul, takže jsem rád, že jsem se tam k tomu nachomítl. Ale teda věc, na které se podílel, je ten soundtrack. Na tom se teda podílel intenzivně. To vzniklo jak? Ten soundtrack, to, na tom jsem se podílel intenzivně, to vzniklo v podstatě náhodou. Původně byla představa, že původně byla představa, taková všeobecně sdílená, že soundtrack bude stejný jako k jiným válečným hrám, to znamená dunivá orchestrální hudba. A byl tam i příklad toho Hidnu, který s tím měl úspěch, i když třeba v úplně jiném kontextu, v kontextu té druhé světové války. A já jsem měl takový nápad, že by se mohla použít jakoby dobová hudba nebo dobově znějící hudba, protože tam byl předobraz v těch filmech o vietnamské válce. Některé z nich vyloženě na tom soundtracku stavěli, jako Full Metal Jacket nebo Apocalypse Now. To vyloženě využívali prostě k navození té dobové atmosféry. Ale byl jsem tady s tím názorem jako osamocený, protože ta hudba 60. let tenkrát nebyla úplně v módě a většina borců to ani neznala, ty věci, třeba prostě Doors nebo Hendrixe, jo, že to bylo prostě, to byla doba, kdy byl jako nastupovala elektronická hudba, nebo byla na vrcholu v podstatě tenkrát konec 90. let, začátek 0. let. Jo, takže to prostě se jezdilo na rave party a tak dále. Prostě tahle ta hudba byla úplně jako out. Jo. No, ale potom došlo k tomu, že jsme měli mít nějaký announcement trailer a zase se to všechno klasicky dělalo na poslední chvíli na koleně a přišel za mnou Jára Kolář a to bylo ve čtvrtek, nebo možná ve středu, a říká, hele Kostro, v neděli, nebo možná v pondělí, musíme pustit ven ten announcement trailer a nemáme žádnou hudbu zalicencovanou, potřebujeme, abys něco udělal s kapelou a nechceme tam dávat nějaké syntíky, protože se to tomu nehodí.
A já jsem říkal, Jaro, ale prostě to jsou 4 dny a já nestihnu nic naskoušet s kapelou, prostě to nestihnem. Jo? To by muselo by se zabukovat studio, které prostě to se dělá 3 měsíce dopředu a teda a teda. A no a Jara prostě pokrčil ramenama, jak on to umí, a řekl, nějak, ty to nějak zvládneš, nějak to udělej. Jo? Prostě projevil velké množství důvěry. A já jsem si říkal, OK, tak něco zkusím. A protože jako každý kytarista, který prostě hraje rock, tak miluju Hendrixe, protože to byl genius, který nastavil tón a vymyslel spoustu věcí, které potom se rozvíjely dál. Takže mám Hendrixe nastudovaného a říkal jsem si, OK, tak co kdybych zkusil napodobit zvuk Jimiho Hendrixe, který je velice spjatý s tou érou, protože on byl jeden z těch, co zemřeli v 27 a tvořil vlastně jenom 4 nebo 5 let, jo. A ten jeho zvuk s tou vietnamskou válkou, machine gun prostě a všechny tyhle ty věci, jo. Takže jsem se prostě nad tím zamyslel, to bylo ve čtvrtek, jo. V pátek jsem si říkal, jo, ale tak asi to neudělám jakoby toho elektrického Hendrixe, který, protože on má vlastně ty dvě strany, takovou tu lirickou, tichou a potom tu apokalyptickou, prostě jak hraje tu americkou hymnu na Woodstocku a prostě taky teda mu vazbí a píská, je to rozladěné, on s tou pákou, jo, a zní to jak konec světa. Tak to jsem si říkal, na to bych potřeboval sehnat prostě ty cajky, prostě nějaký starý Marshall, musel bych mít jeho prostě Fender Stratocaster, to je kytaru, musel bych to pozhánět, jsou to drahé věci, prostě lidi se to hlídají, jsou to prostě, to nešlo, jo. Tak jsem si říkal, tak OK, tak zkusím prostě tím opačným směrem prostě ten lirický Hendrix, jo. A navíc jsem věděl, že to nestihnu naskoušet s kapelou, že ani prostě nebude čas. Takže jsem se prohrábl těma věcma, co jsem od něho uměl, jakože třeba, já nevím, to jsou takové ty, jako Wind Cries Mary, jo, tak. Tady tyhle ty věci prostě jsem si prošel, anebo Little Wing, a tady ty jeho krásné prostě lirické, baladické věci. A říkal jsem si, zkusím teda složit něco, co zní jako zapadlý, ztracený Hendrixův kousek, jo, nějaký outtake, jo, něco, že si prostě nahrál nějaký riff a pak z toho už neudělal písničku. No a tak vlastně vznikl Pseudo Hendrix a ani se to původně, to se nemenuje Pseudo Hendrix. Já jsem ten soubor pojmenoval Pseudo Hendrix, abych věděl, který to je. A potom, když to lidi ripli prostě z té hry, tak zjistili, že ten soubor se jmenuje Pseudo Hendrix, takže teďka je to na YouTube Pseudo Hendrix a lidi prostě tomu, když dělají cover, tak říkají Pseudo Hendrix. A tak, no. A takže jsem prostě jel do studia, pamatuju si, že jsem měl hrozný průjem tenkrát, protože jsem se den předtím někde hrozně ožral, byl koncert prostě a prostě pivo panáky. A ve velkém fyzickém diskomfortu jsem nahrál tady toho Pseudo Hendrixe. A měl jsem z toho špatný pocit, protože se mně nelíbil zvuk, nelíbilo se mně nic. Měl jsem na to špatnou kytaru, moderní prostě jakoby metalovou kytaru, jako funk metalovou kytaru. A ne klasického Fendera Stratocastera, takže ten purista ve mně byl úplně trpěl. Prostě nový Marshall, to bylo špatné, to vůbec nebyl ten správný zvuk. Ale tak jsem si říkal, OK, tak máme prostě něco na ten trailer. No a potom borci to plásli na ten trailer, kde prostě přistával vrtulník a střílel se tam a k tomu hrála ta lirická hudba. Já jsem si říkal, to je blbé, to vůbec nefunguje, to je trapné, jo. Jako prostě herní trailer má být nabušený, prostě plný energie, změny prostě, to musí být jako exploze, nějaké výbuchy, jo. A teď prostě tam hraje do toho. Ale nějakým způsobem to zafungovalo. Takže prostě lidem se to asi líbilo, ten trailer dopadl dobře, každopádně nikdo si nestěžoval příliš a náš tehdejší zvukař, Pip, Filip Oščádal, tak prostě si tu hudbu vzal a dal tu hudbu do buildu.
který jsme posílali na pravidelné jakoby reviews do k vydavateli, což bylo tenkrát Take-Two. Tak jsme to dělali několik měsíců. A potom si nespomínám přesně, jak to bylo, ale někdo tam dal nějakou jinou hudbu. Nevím, jestli ten Pip to změnil nebo něco. A z Take-Two prostě došel feedback, jakože všichni tam chcou zpátky tu hudbu, která tam byla, protože je boží a protože si prostě na to zvykli. A já jsem byl velice skeptický. Já jsem říkal, no tak to je tak se vším. Prostě lidi si zvyknou na cokoliv, co slyší, když se jim pouští pořád dokola debilní písnička v rádiu, tak mají pocit, že se jim to začne líbit, protože to znají. Jo. A neměl jsem pocit, že to je dobrá volba. Ale já byl rád asi, že prostě lidem od vydavatele se to líbí. Tam byl ten producent, Rupert Easterbrook se mi se jmenoval. A ten z toho byl nadšený taky, takže prostě proč to měnit, když se to lidem líbí. A já jsem říkal, ne, to je úplně špatné, to je prostě, je to úplná kokotina a já to udělám pořádně. Jo? A Jara řekl, OK, tak udělej to pořádně. Tak já jsem prostě složil něco jiného, nějak jsem to možná upravil a šel jsem znovu do studia, teďka jsme tam laborovali se zvukem, aby to bylo takové a makové a nahrávali jsme to přes nějaké moderní digitální cajky. A long story short, přivezl jsem něco, co se nikomu nelíbilo. Všichni říkali, že to zní prostě jak sračka, že to prostě zní uměle, že to vůbec nezní tak dobře, autenticky, že jsem to prostě dokurvil. A asi v podstatě měli pravdu. A vrátilo se tam to, co tam bylo, pseudo Hendrix, já jsem se teda s tím smířil. A potom teda jako Jara za mnou přišel a říká, hele, tak co kdybyste zkusili jako udělat tu hudbu v tom duchu, jo, aspoň ty instrumentálky, prostě vy, jo. A já jsem se zaradoval, protože jsem si říkal, OK, tak to je příležitost pro mě. Já jsem tenkrát hrál v kapele, která začínala jako metalová, ale potom se přeorientovala na akustický rock, řekněme. Ale veškerý ten klasický rock jsem měl úplně morově naposlouchaný, protože můj otec byl vždycky big beaták a vždycky si prostě půjčoval desky, nahrával si je na kotouče a znal jsem prostě všechno, od malička jsem prostě v tom vyrůstal. Znal jsem prostě blues, znal jsem Doors z paměti, Hendrixe, Stony, všechny. Prostě měl jsem to naposlouchané a ani jsem se to jakoby nemusel učit hrát, prostě protože jsem to odposlechl. Já jsem se třeba nikdy neučil hrát blues, jo, protože to jsem prostě nějak jako nachytal ze vzduchu, jo, protože to u nás pořád hrálo a učil jsem se ty Zeppeliny a tak, jo. Takže jsem na to byl jakoby připravený, jo. No a tak jsem prostě složil pár věcí a vždycky jsem se řídil, přizval jsem teda k tomu toho Tomáše Šlápotu, kterému jsem důvěřoval jako producentovi a jako takovému, jakože sounding board, prostě člověk, který ti řekne, že něco je blbě, nebo že něco je dobře, nebo tě nasměruje, když nevíš co a jak, tak v tomto směru tam sehrál velice důležitou roli Tomáš. A samozřejmě taky složil pár věcí, třeba hudbu ke smrtím a tak, jo, která byla víc na klávesi. Ale jakoby to jádro toho soundtracku, co jsem složil, byla dobová hudba, pastiše dobové hudby a vždycky jsem si pro každý ten motiv jsem si vybral nějaký předobraz v té dobové hudbě a chtěl jsem, aby tam byl slyšet třeba Carlos Santana, chtěl jsem, aby tam byli slyšet ti Stoni, aby tam byl slyšet BB King nebo Doors, jo, prostě tady všechny tyhle ty zvuky, no. No a tak myslím si, že jsme to udělali docela slušně, že to celkem zafungovalo, už jsem se poučil z té chyby, jakože že jsem prostě s tím nelaboroval a řekl jsem, jako uděláme to prostě syrově, protože tenkrát se to dělalo syrově, vypučil jsem si teda ty správné už vercajky na to. Měli jsme třeba Telecastera, který prošel rukama Vlasty Redla, takže to byla prostě kytara, která měla hrozně takový autentický jako zvuk, který nebylo potřeba nějak digitálně honit, znělo to prostě jako staře a tak. Měl jsem užit toho Fendera Stratocastera, takže to bylo dobré, že jsem měl tu Hendrixovou kytaru, jo. A tudíž bylo mnohem snadnější znít jak Hendrix, než s tou metalovou samohrajkou. A vypučili jsme si prostě staré zesilovače, takže tam byl Vox AC30, to je brutálně dobrý zesilovač, to je prostě ikonická záležitost.
tak jsme získali celkem autentický zvuk a ty riffy k tomu taky seděli a myslím si, že to dopadlo dobře, no. Tak to byl můj příspěvek asi větší než animační, řekl bych. Jak to teda potom pro tebe bylo, když jste měli s tím prvním dílem úspěch a hned jste vlastně začali dělat na druhém s tím, že Jarek říkal, že jste vlastně ten druhý chtěli udělat jenom nějak rychle a že už jste měli v hlavě třetí a pak to najednou tak nějak celé dopadlo, že... No tak já můžu zase opět nabídnout jenom svoji osobní perspektivu. Třeba když řeknu, že jsme nebyli schopni dostatečně updateovat engine a že byly nějaké problémy s shaderama a tak, tak v podstatě jenom papouškuju, co jsem slyšel. Jo. Toto o tom nejsou schopný fundovaně promluvit. Z mého pohledu jsme si trošičku podřízli větev pod sebou tím, že jsme nebudovali ten trademark té hry v džungli a že jsme vlastně větší část Vietcongu 2 se odehrávala ve městě a stala se z toho tím pádem taková generičtější, řekl bych, střílečka. Že jsme nestavěli prostě na tom našem unikátním brandu, jo. Tolik. A jinak jako je možné, že jsme třeba trošičku jako spohodlněli nebo vyhořeli. Já si vzpomínám, že tam byl dost jako výrazně dlouhý crunch na konci té dvojky a že jsem z toho byl unavený, jako i psychicky. To se nedá dělat prostě věčně, tady ty věci, no. Tak nevím přesně, čím to bylo, že ten Vietcong 2 se tak úplně nechytil, no. Ale je pravda, že třeba když jsem přišel do Crytek, tak tam mě pár lidí řeklo, že když dělali Far Cry, prostě pro ně průlomovou hru, tak že Vietcong první pro ně byl v podstatě benchmark, jo. Že prostě tu hru jako analyzovali a dívali se na to, jak je všechno udělané. A řekli si, jako toto je teďka prostě standard, toto je state of the art, toto je nejlepší hra, prostě, která se odehrává v otevřené džungli. A my musíme být lepší. A tím pádem, když jsem tam přišel, tak lidi, kteří pracovali na Far Cry, tak mě prostě poklepávali po rameni. Což bylo docela jako příjemné a nečekané. Tak jsem jim řekl, že já s tím nemám nic společného. Ale díky. No tak jako to jsou takové věci, to jsou takové vlny, prostě tam o úspěchu nebo neúspěchu té hry rozhodují úplné prkotiny často. Jo, tam prostě ta konkurence je tak velká, že prostě třeba nějaké problémy u releaseu, které jsme měli s jedničkou, nás dost možná stály třeba milion třeba jednotek prodaných. Jo. Tam byl, vzpomínám si, že tam byl nějaký, u nějaké várky těch CDček byl nějaký problém s tím, že ta hra pořád hrabala na CDčko, takže se prostě strašlivě zpomalovala. A vyšly špatné recenze, vzpomínám si, že jeden z recenzentů si z toho udělal jako taky duchaplný vtip, že řekl jako s tímhle frameratem není divu, že jsme tu válku ve Vietnamu projeli. Jo. Takže prostě lidi si přečetli recenze, že to je prostě hra, která je příliš ambiciozní a nejede. Jo. Potom jsme to samozřejmě v peči opravili, ale v recenze nikdo nestáhne, prostě to je... Takové věci se prostě stanou, no. Takže věřím tomu, že dneska ve firmách jako v EA prostě mají armády lidí na to, aby se taková věc zaručeně nestala, ale tenkrát, když jsme to dělali na koleni a rychle, tak prostě někdo udělal chybu, prošlo to QA prostě a byl z toho potom průser. Reálný, jo. Který nás poškodil, takže takové věci se dějí, no. No jasně, tak ono dneska už je to, jako kdyby třeba dneska vyšel Vietcong 2, tak by měl asi jinou historii, no, než tehdy, když ještě nebyl Steam a nemohl si stáhnout patch hnedka, jak vyjde a nestáhl se ti automaticky patch hnedka, jak vyjde v podstatě. No. A tam je další věc potom ještě, že třeba když ten vydavatel té hře nedá podporu, tak my se o tom jako vývojáři ani nemusíme dozvědět pořádně, že třeba prostě zkrouhli marketingový budget, jo, a... A pro ten osud té hry je to rozhodující, jo. Prostě člověk může udělat dobrou hru a stejně to jde v podstatě do těch výprodejových košů během 3 měsíců. Potom vlastně firma přestala samostatně existovat a stali jsme se součástí Illusion Softworks. Náš tým byl včleněný do týmu Moscow Rhapsody.
Tam jsem pobyl jenom 3 měsíce. Je možné, že jsem nepřežil takové ty prvotní problémy, protože představ si tu situaci, máš tým, který nějak funguje a teďka do toho týmu se snažíš začlenit prostě dalších 20-30 lidí, řekněme. Možná nevím, kolik nás tenkrát bylo, možná i 40. Takže tam vznikají duplicity, lidi se bojí o práci, lidi se bojí o vliv. Ty týmy je těžké promísit, jo, protože pterodoni věří pterodonům, jo, ilužní věří ilužnům, teďka prostě jsou tam třecí plochy, jak to zorganizovat, aby všichni měli práci, aby lidi spolupracovali, naházeli si klacky pod nohy, aby se odstranila ta nedůvěra a tak. To je jako manažerský oříšek, si myslím, v každé situaci by byl. No a vím, že spousta borců tam zůstala a že jako měli nakonec z toho dobré jako zážitky a zkušenosti. Já jsem jenom vnímal takový ten prvotní prostě diskomfort, že jsme najednou třeba můj osobní věm, takový naprosto subjektivní, uvědomuji si, že to je prostě taková trošku dojmologie, ale jak nás nervali do těch kanclů prostě a bylo nás tam hrozně moc, jo, tak tam bylo prostě, to byl takový žalář trošku, jo, tam byly prostě malé místnosti, které najednou tam prostě museli narvat jako stolik, kde se dalo, jo, takže prostě v malé místnosti nás bylo třeba 6, jo, a teď tam byl prostě smrad, jo, a někdo prostě, někomu byla zima, někomu bylo horko, někdo chtěl klimu, někdo nechtěl klimu, jo, a pterodoni se bavili s pterodonama, ilužní s ilužnama, jo, teď to bylo prostě takové divné, když se něco prostě posralo, tak pterodoni řekli, že za to může ilužní řekli, že za to může pterodoni, jo. Prostě bylo to tam, netěšil jsem se do práce, jako bylo to tam takové jako krušné, jo. A když se objevila ta příležitost jít do té hry 0-1, tak jsem potom skočil, protože tam šli dobří lidi, jo. Byl tam Sol, Ivo Novák, tak to je prostě jeden ze zásadních lidí v Pterodonu, prostě dobrý progiž a takový svérázný člověk, nejlepším slova smyslu, prostě dobrý borec, jo. Takže a brácha tam šel, protože brácha se Solem prostě jedna ruka, jo, ti si rozuměli, celé to vymyslel Mezi, který jako Mezi je taky svérázný člověk, jakože prostě, když nebojí se konfliktu, když je potřeba něco prosadit, jo, ale je to prostě borec, jo, má dobré nápady, má svůj pohled na ten herní design, jo, a já to akceptuju, že lidi, kteří mají názor, že prostě spolupráce s nima může být složitá, jo, a myslím si, že do této kategorie jsem několikrát spadal i já, takže jako prostě Mezi pro mě byla taky záruka kvality. A jako modelář se tam přidal Vítek Budín z tehdejších plastiků Diablo. A Robo Chudý tam dělal vlastně jako manažera, producenta. Taky velice chytrý borec, jako ambiciozní, motivovaný, vnesl do toho úplně jako jiný jako rytmus, jo. A takže prostě všechny ty lidi jsem tam chtěl s něma být v jedné místnosti, dělat na něčem, jo. A taky mě třeba vyhovovala ta situace, kvůli které se teďka držím těch mobilních her, že to není ta obrovská armáda, že prostě jenom animační department má tamhle 20 lidí prostě, ale že tam člověk sedí sám za sebe a když prostě se večer předtím ožeru a přijdu do práce pozdě a udělám hovno, tak prostě ten projekt stojí, jo. Ale když udělám něco perfektního, tak je to tam vidět, jo. Takže buď teda člověk dělá na tom velkém projektu a je tam ten mraveneček, jo, anebo děláš na tom malém projektu, ale prostě záleží na tobě v dobrém i ve zlém, jo. Co uděláš dobře, je super, co posereš, tak je prostě tvoje vina, jo. No a když je třeba člověk jako profesně ambiciózní, jako, nebo řemeslně ambiciózní, tak ta situace, kdy si děláš ten svůj nezávislý film nebo tu malou hru, je hrozně přitažlivá, protože člověk si chce jako vyzkoušet, jestli vlastně na to má, jo. Jestli to ustojíš, jo, ten tlak. Takže prostě pro mě byla hra 0-1 parádní zážitek, přestože to bylo jen 3 nebo 4 měsíce, jo, a taky tam byly prostě hádky a boje a tak, jo. Ale bylo to dobré se vstupem, prostě dal bych si to znova, no. A vlastně mě to potom otevřelo dveře do toho Crytek, jo. Protože
protože mě to třeba dalo to, že kdybych zůstal v tom Illusionu, jo, tak bych prostě asi třeba trošku přepl na autopilota a dělal bych prostě věci, jak jsem je dělal, trošku bych se to naučil jako líp, jo, ale víceméně prostě tak jako nepřetrhnout se, jo. A když jsem šel do té hry 01, tak jsem tam byl jediný animátor a nebyla tam možnost mockupu, jo. A vlastně jsme to ani nechtěli. Jo, takže prostě najednou jsem měl před sebou úkol naanimovat demo, prostě celou škálu pohybů, prostě hlavní postavy realisticky, tak, aby to vypadalo fakt dobře. A to není, každý animátor ví prostě, že to není prdel, jo, že to není prostě úplně jednoduché. A já jsem prostě úplně freneticky v té době, a už i předtím, prostě v tom Illusionu jsem se prostě začal jako vzdělávat, že jsem si jako koupil nějaké placené videa, nejenom takové ty YouTube, prostě, kde jsem se prostě učil nějaké finesy, ale hlavně jsem nakoupil knížky a některé z nich se ukázaly jako nepoužitelné, ale prostě v podstatě život mě zachránila knížka, která se jmenuje Animator's Survival Kit. Docela doslova, protože to je prostě jako každému animátorovi bych doporučil s touto knížkou strávit plodného půl roku a všechny ty věci, co tam jsou, si prostě naanimovat. Jo? Je to kreslená animace, ale ty principy jsou stejné, je jedno, jestli to člověk dělá ve 3Dčku nebo ne. Ale prostě ten Animator Survival Kid je závěť mistra animace, který na konci života prostě neřeší prostě peníze, neřeší vlastní pověst a konverzačním tónem sází na prosté perly, jo. Prostě to je mnohem víc než nějaké kurzy na Udemy nebo něco, prostě lidi, kteří si budují kariéry, slibují, že prostě to a animation mentor, já nevím co. Prostě Animated Survival Kit, to je naprostá perla, jako prostě tu knížku je zapotřebí mít, i kdyby stála $1000 a všechno s ní, jo. Prostě to ze mě udělal dobrého animátora. No a takže prostě jsem tady tohleto, tím jsem prošel a pracoval jsem na tom dnem i nocí, prostě o víkendech, jo, a tak, jo. A výsledkem bylo to, že to demo mělo jako vysokou kvalitu animací, že jsem prostě jako poskočil o level výš a když jsem z toho potom udělal nový showreel a poslal jsem ho do Crytek, tak mě zavolali a zeptali se mě, jestli jsem náhodou neukradl cizí práci, protože kvalita té animace byla úplně jiná, než to, co jsem jim posílal v podstatě rok předtím, jo. Takže když to shrnul, pro mě hra 01 obrovský profesní zlom, přestože finančně nebo časově to byl takový kousíček v mé kariéře, to byl, tam se ze mě stal profík. Hra 01 vyjednávala vlastně s düsseldorfským vydavatelem té série Ano o tom, že bychom pro ně udělali hru a vypadalo to docela slibně, nicméně taky se to neuskutečnilo z důvodu toho, že ti Sunflowers měli finanční potíže, o kterých jsme nevěděli a skončilo to tím, že je vlastně odkoupil Ubisoft, takže z nich se stali jako Ubisoft Düsseldorf nebo Ubisoft Sunflowers, nevím přesně, jak se to jmenuje ta firma teďka, jestli vůbec ještě existuje. Člověk ze Sunflowers, co s náma vyjednával, nám řekl, že jsme super, poděkoval nám a že z toho nic nebude, takže jsme se rozpustili. Nicméně během těch 3 nebo 4 měsíců jsme udělali tech demo, které podle mého názoru bylo výborné, že jsme udělali velký kus práce a bylo to prostě smůla, která v tom herním průmyslu nastává často, protože projekty se prostě ruší a tak dál a tak dál. To jsem potom ještě zažil mnohokrát. My jsme měli takovou představu, že ta hra bude v podstatě Robinsonáda. Jo, tam myslím, že jsme tomu i říkali jako codename Robinson, že nějaký chlapík, kluk se z nějakého důvodu octne na ostrově v Pacifiku, který je neobydlený a musí si opatřit živobytí, musí se tam nějak jakoby uchytit, jo, byla to taková survivalovka, jo, a teďka jako ten koncept byl takový, že to prostředí té hry se mění s tím, jak se mění ta postava, že ze začátku ti bude stačit oštěp a budeš tam mít prasata, které si můžeš zabít oštěpem, potom si budeš muset prostě nějak řešit zimu a jako úkryt a tak dál, jo, že oblečení prostě, že by to byla taková částečně akční hra, částečně hádanková, jo, a že by ten hrdina ten svět postupně zabydloval. Byl to takový ambiciozní koncept a potřebovali bychom na to velký tým,
Protože samozřejmě mezi jako správný designer měl představu, že všechno musí být interaktivní. A to vyžaduje spoustu asetů, tak kolem toho taky probíhaly nějaké debaty, ale myslím si, že ten koncept byl dobrý, no, zajímavý. To asi to bylo někdy... To bylo 2006. No tak tehdy, myslím, ty survivaly ještě nebyly tak rozjeté, jak jsou dneska. No. No a potom se teda, když tady to nedopadlo, tak se dostalo toho Crytechu. Ano, potom jsem se přihlásil, potom jsem vzal ten svůj nový showreel a přihlásil jsem se do toho Crytechu. Jinam jsem se nehlásil z toho důvodu, protože Crytech je blízko, jako fyzicky, a bylo to přece jenom něco jiného dojíždět jako do Crytechu, než dojíždět už třeba do Londýna, nebo to už bych... Prostě bylo pro mě důležité, abych se nepřestěhoval úplně. No a do Frankfurtu jezdí ještě, myslím, že do dneška noční autobusy, že v Brně se člověk nalodí večer v 9 a v 8 ráno je ve Frankfurtu, takže jsem takhle jezdil. No a tam jsem zpočátku pracoval na něco málo na Crysis, jsem dělal na jedničce, ale to jsem jenom tak jako pár drobností, jakože jsou v kreditech, ale nemůžu říct, že bych na té hře se nějak významně podílel. No a potom jsem jako většinu času jsem strávil v tom takzvaném druhém týmu, protože Crytech Frankfurt si uvědomoval, že Crysis jako je hlavní projekt a vždycky se snažil jako dělat něco jiného a rozjet ještě nějakou jinou úspěšnou franšízu. Ale vždycky v kritické chvíli si uvědomil, že jeho živobytí závisí na Crysis a sám si ten vývoj těch vedlejších projektů narušil tím, že stáhl lidi na Crysis a tím pádem v podstatě zastavil vývoj na tom vedlejším projektu. Takže většinu času v Crytechu jsem strávil tady na těch vedlejších projektech. Jeden z nich byl hodně rozvinutý a bylo tam i vlastně podepsaná smlouva s Electronic Arts, měla to být velká hra. Měli jsme dost jako rozvinutý prototyp, nakonec to zařízli Electronic Arts, nevím přesně proč, to jsou zase ty věci, kdy člověk může jako, můžu tady dát do placu nějaké věci, které povídala jedna paní, ale člověk nikdy neví, jak to bylo, nikdy nevíš, nevidíš prostě do těch zákulisních jednání, jestli zatím byly nějaké peníze nebo osobní animozity, nebo jestli ten tým špatně performoval, těžko říct. Moje třeba zkušenost, kterou jsem si z toho odnesl a kterou mě potvrdili i lidi z jiných týmů, je, že když má ten tým moc peněz a moc času, může to pro něho být stejně jakoby až destruktivní, jak když ten tým má málo peněz a málo času. Vytváří to taky nějakou takovou dynamiku, kdy se věci dělají, ale nedodělávají. A myslím si, že to byl trošku ten případ, že to byl takový jako přeleželý projekt, jo, a v tom týmu byly i třeba osobní jako rozpory, pořád se tam měnili nějací direktoři. Crytech tenkrát určitě byla firma, která kladla velký důraz na vysoký realismus a kvalitu těch asetů, zejména těch animací. Jo, takže tam jsem byl jako animátor pod velkým tlakem, ale pod dobrým tlakem, řekl bych. A našel jsem si tam takovou svoji niku, kdy jsem v podstatě 2 roky pro tento projekt jenom řešil locomotion animace, jako základní pohyby, běhy, chůze. A měl jsem dost striktní zadání, že nestačí vzít jako běh z mockupu, ale musí ten běh vyjadřovat charakter té postavy. Jo? Aby všechno, co ta postava dělá, prostě každým svým pohybem vyjadřovala nějaký charakter, který byl v těch design dokumentech. Jo? To bylo parádní zadání, bylo to ambiciozní v dobrém slova smyslu, protože ty postavy v těch hrách pořád působí takovým jako toporným způsobem. V té době něco podobného začala dělat Assassin's Creed jako s armádou animátorů, jo, a se strašně složitým animačním systémem jako ve hře. A já jsem za tu dobu naanimoval spoustu věcí, které mně přijdou jako dobré a velice použitelné, ale ten projekt byl zaříznutý prostě z jiných důvodů, ale pořád mám třeba ve svém showreelu, mám animace tady z toho projektu. Třeba borce, který jako jde s bouchačkou nad hlavou a prostě jenom tím, jak jde, prostě má ten swag, prostě. Má, v
té chůzi prostě vyjadřuje, že s ním nejsou žádné žerty, jo. A jako tohle to dostat do té animace prostě bylo složité, ale zajímavé a pracoval jsem prostě způsobem, měl jsem prostor a čas na to, abych to prostě fakt jako vyladil, jo. Takže jsem nebylo to tak, že by třeba mě řekli, jako tady je prostě list asetu a musíš to udělat jako všechno do alfy, prostě jinak se něco, jo. Spíš mě řekli, jako udělej tady tohleto, udělej nám těch chůzí 5, jo. A tady máš film s Denzelem Washingtonem, tady máš film s Tomem Cruisem a chceme prostě vidět tady tyhle ty chůze, těchto těch postav, jo. Na té naší postavě, jo. Jsou to blbé záběry z blbého úhlu, prostě máš tam půlku cyklu, nezajímá, jo, jdi do toho. A teďka ty se s tím musíš nějak jako poprat a v té době jsem hodně začal kreslit, jako že jsem se prostě pořádně naučil kreslit postavu a začal jsem pracovat s tím, že jsem si ty pohyby rozkresloval a řešil jsem každý detail a vlastně zjistil jsem, že nejlepší výsledky mám, když si tu chůzi, když si natočím pár chůzí třeba na video, ne na mockup, ale na video. Potom si to nakreslím rámeček po rámečku, abych pochopil ten pohyb, abych ho dostal do hlavy, protože tím kreslením to člověk jako namemoruje, jo. A potom bez toho, že bych měl prostě na jednom monitoru video jako referenci a na druhém monitoru animační software, tak tím, jak jsem prostě tím kreslením a tím, že jsem si to třeba i zkusil tu chůzi, měl jsem to prostě v hlavě a potom jsem se zavřel a den nebo dva jsem animoval prostě a jako vysypal jsem to z té hlavy a přesně jsem věděl, co dělám, jo? Že to nebylo něco podobného je s kreslením, jako když člověk fakt prostě má něco v hlavě, prostě tak už se na to nemusí dívat, jo? A proto jsou třeba realističtí malíři se specializují na nějaké náměty, někdo dělá lidi, někdo dělá prostředí, ti lidi prostě to mají v hlavě. Takže to byl zase ještě úplně jiný level, že v té hře 01 jsem pochopil, jak ta animace funguje a v tom Crytek jsem to dotáhl úplně na špičkovou profesionální úroveň i díky tomu, že jsem prostě měl ten prostor od té firmy, že ta firma po mně chtěla perfektní výsledky a dala mě na to čas a dala mě na to prostor a když zjistili, že mě to zajímá a že mě to jde, tak mě nezatěžovali jinýma věcma a udělali ze mě principal animátora tady na tyhle ty věci. Potom, co tento projekt zřízli, tak jsem se připojil na Crysis 2 a tam jsem dostal na starosti ty humanoidní postavy. Tam jsem jako už v reálné produkci upotřebil všechno to, co jsem se naučil tady na tom nevydaném projektu. A to byla taky zajímavá práce, jako měl jsem pocit, že to jde od ruky, že to dělám dobře a kdykoliv jsem dělal něco jiného v té animaci, kdykoliv jsem třeba dělal cutscény nebo facial, tak ten náš animation director měl spoustu připomínek, jo. A dýchal mě prostě za krk. Ale když jsem dělal tady ty human locomotion věci, tak to bylo bez připomínek, to bylo prostě, měl jsem pocit, že to dělám dobře a že všichni ví, že to dělám dobře, že to udělám rychle a že to udělám nejlíp z celé té firmy, takže jsem to dělal já, no. A z toho mám taky dobrý pocit, jako ty postavy byly fajn, byl tam dobrý animační systém. Hru jsem nehrál, jako ostatně žádnou hru, kterou jsem udělal, protože prostě když to člověk pořád hraje v té prealfě a pořád tam něco padá, tak když to nakonec vyjde, tak si prostě zahraješ dva levely a pak se na to podíváš na YouTube, na nějaké let's play video prostě a je to je to tragédie, no. Ale tak to funguje, no. To jsem někde četl, že Miloš Forman říkal, že vlastní film člověk jako nikdy neuvidí. A něco na tom asi je, no. Tam je ten problém, že ty firmy jako dělají playtesty, ty playtesty jsou povinné, protože je potřeba, aby co nejvíc lidí se na to dívalo, na tu hru a psalo jako bug reporty a tak, jo, a připomínky. A potom, když prostě po 150. hraješ jako level, který ti jako víš přesně, kde ti to spadne, anebo to máš hnusný framerate nebo něco takového, tak pak to vyjde a ty už jako máš pocit, že tak nějak víš, jak ta hra vypadá, jo. Ale to už by bylo jenom oživování traumatu, jo. Prostě to, že jsi to měl nějaké PTSD, když se to zahrál. Potom, co jsi tam takhle dělal na několika projektech, z kterých teda vyšly vlastně nakonec akorát ten Crysis 1 a 2, jste se rozhodli teda odejít s tím bráchou a zkusit něco sami. Jo, to jsme se, ano, to tak je, to bylo, jak říkám, hráli v tom roli i osobní důvody. Bráchovi se narodil tenkrát první syn, a tak se ženou rozhodovali, jestli teda zůstanou v Německu, nebo jestli půjdou zpátky. A já jsem chtěl jít zpátky, protože úplně
To je taková osobní věc, ale řeknu to na rovinu. Já jsem, když jsem byl v tom Německu, tak jsem pořád měl pocit, že můj osobní život je jakoby v módu pauza. Jo, že věděl jsem, že když jsem tam přišel, tak jsem byl sám jako single a věděl jsem, že když tam si někoho najdu, takže potom budu řešit, že prostě buď budeme žít tady, nebo budeme žít tam, jo, a někdo bude bez rodiny a bez rodičů prostě a tak. A už to začínalo být důležité, protože mě táhlo na 40 a rodiče stárnou a tak. Otec měl tenkrát epizodu, že měl zánět mozkových blan a málem zemřel, odvezli ho do nemocnice prostě ve stavu blízkém smrti, tak to jsem si jako uvědomil, že oni tady taky nebudou na furt. A prostě jsem chtěl z těchto důvodů zpátky, abych byl s našima, abych byl zpátky s kamarádama, abych se mohl prostě třeba založit rodinu a tak. No takže jsme prostě udělali takové rozhodnutí, které bylo kombinací jako profesní únavy z těch stříleček, jo, a tady těch osobních důvodů. No a jsme se vrátili do Česka a víceméně jsme teda potom, nevím, 2 roky zhruba, jsme vyvíjeli tu Inner Garden a to byl takový úplně idealistický projekt, jo? Jakože jsme si řekli, trh teďka otevírá jakési okno pro takovéto projekty, že je tam nějaká možnost, že se to dá jako prodat, jo? Pojďme do toho a zkusme to. Teď jsme se bavili o tom, co uděláme a měli jsme pár takových jako nápadů. Zjistili jsme, že nás přitahují zvláštní věci. Jsme třeba měli jako představu, že bychom mohli udělat jako karetní hru typu třeba Hearthstone, která by byla ale jakoby konverzace dvou lidí, jako konverzační souboj. Jo? Když se třeba mají třeba partneři mají hádku, jo? Tak v Hearthstone vytáhneš fireball prostě nebo něco, jo? A tady v této karetní hře bys třeba vytáhl, já nevím, citové vydírání, jo. že prostě nám připadalo, že nám to prostě připadalo vtipné, jako že by to bylo ten herní model je osvědčený, prostě ten je dobrý, jo, ten funguje. My jsme byli oba svého času velcí hráči Hearthstoneu. Ale jako naskinovat to něčím prostě nečekaným, řekněme. Jo, tak takové nápady jsme si mezi sebou pinkali. A myslím si, že to i je v podstatě smysl toho indie herního vývoje. Prostě dělat ty věci, které, nad kterými ty velké studia mávnou rukou, řeknou si, to je kokotina, to nebude nikoho zajímat, jo. Tak. No a nakonec jsme se rozhodli pro to Inner Garden z toho důvodu, že to byl vlastně bráchův nápad. Všichni si myslí, že to byl můj nápad, protože já pořád chodím někde ven a maluju prostě květiny a to. Ale byl to bráchův nápad a říkal, co kdybychom udělali prostě něco jako úplně hyper casual, jo, něco prostě, kde člověk neřeší, jakože musíš jako mít 4 měny a pořád něco upgradeovat, ale kde si jenom prostě naskládáš ten obrázek a bude to jako hezké. Tenkrát jsme nevěděli, že když to uděláme takhle, takže že se to lidem bude líbit, ale že nám nedají prachy. Že ty věci, ty 3 měny a to upgradeování je tam proto, aby se ta hra zaplatila. Jo. Takže to byla taková naivita na naší straně, ale jako, takže vlastně jsme postavili aplikaci, která je v podstatě jako editor světa, jo. Když se tam můžeš nakreslit prostě prstem prostředí, můžeš tam rozmístit jako itemy, můžeš si je poposouvat, jo. Jedna věc, která se nám tam povedla, která je tam podle mě velice hezká, je, že vlastně ten editor těch tileů, většina těch tile-based jako prostředí se s tím moc nepáře, ale my jsme udělali takový vychytaný systém, ve kterém ty tily vlastně přetékají jeden do druhého. Jo, že vlastně, když si vybereš tile kapradí, tak to kapradí prostě neskončí na hranici toho tilu, jak když řízne, ale že prostě se přelívá prostě přes tu trávu. A teďka jsme tam řešili prostě, že co když bude tráva vedle písku a co když bude kapradí vedle lopuchu, co bude přes co a jak to udělat. Jo. A myslím si, že jsme prostě, byla to taková naše malá jako inovace, kterou jsme nikdy neviděli, ale vymysleli jsme to, vypadá to hezky. Jo. No a z osobního hlediska zase je zajímavé, že když jsme to vydali, tak jsme si mysleli, že máme krásnou hru, spíš hračku teda než hru, že to nebylo gamifikované, ale že se to krásně skládá, že se v tom dá udělat spousta krásných věcí. Dáš to na Google Play v tom roce 2012, první den 8 downloadů. Jo. Tak si člověk řekne, a kurva, tak jsme tady jako rok a půl pracovali jako
z úspor, jo. A za týden prostě 12 downloadů denně, jo. Žádný prodej, nic. Tak to byla taková krušná doba, kdy jsme se rozhodovali prostě co dál, jo. Tam vlastně si člověk řekne, můžeme to vylepšovat, jo. Člověk to nechce opustit, nechceš si jako úplně připustit, že to nevyšlo. A tak jsme jako laborovali pár měsíců, něco jsme tam prostě přidělali, nějaké featurey, teďka se to vyšplhalo třeba prostě na 30 downloadů denně, možná 50, ale furt to nebylo něco, z čeho bychom mohli žít, nebo z čeho co by se prostě splatilo. Tak já jsem si mezi tím domluvil práci u té Santy Jacobsen, která se mě už nějakou dobu ozývala a říkala, potřebujeme animátora, potom už nade mnou zlomila hůl, už se mě neozývala, tak já jsem jí teda napsal, tak OK, tak jestli prostě berete lidi jako na dálku, tak bych asi do toho šel. A už v momentě, kdy jsme se domluvili se Sentou, já jsem tu práci vzal a Pavel ještě neměl, ještě jako si nenašel práci, protože jeho žena měla rodit a on prostě chtěl jako v 6 nedělí být doma s ní prostě a ošetřit, prostě starat se o všechno, aby žena měla klid a pokoj. Tak v okamžiku, kdy já už jsem byl u těch Švédů a Pavel čekal někde v porodnici, myslím, že dokonce doslova to bylo tak, že prostě seděl v porodnici. Tak jsme dostali e-mail od Google, kde nám napsali stroze, nám napsali, dáme vám celosvětový feature na první stránce Google Play na den. Jo. Ne podle kategorie, ale prostě všichni lidi, kteří půjdou ten den na Google Play, prostě budete jedna ze 6 her, které budou featurované. Ale musíte opravit to a to a to a to. Jo. A byly to většinou úplné prkotiny, třeba prostě změnit funkci back button v nějakém kontextu, jo. Protože to je proti interním guidelinům Google. Jo. No, tak jsem zavolal bráchovi, který prostě seděl v porodnici a řekl jsem mu, tak nevím, jak to uděláš, ale máš na to týden. A všechny ty tásky byly jeho, programátorské, jo. Na mě tam nebylo vůbec nic, jo. Takže brácha prostě přes den jako vařil a přebaloval děcka a v noci programoval. A pak jsme to teda jako poslali tomu Google, oni to schválili. Jo, a teď tam vlastně najednou ten pocit, potom co máš 4-5 měsíců, tam máš těch 30 downloadů denně, jo. Tak najednou se podíváš na tu konzoli a 60 000 downloadů za den, 80 000 downloadů za den. Prostě komentářů, jako hodnocení, jo, jako do té doby, když se tam objevilo hodnocení, tak jsem vždycky na to odpověděl, to bylo jednou za 3 dny prostě nebo tak, jo. A najednou prostě 30-50 hodnocení za den, jo. Už to nestíháš, prostě vůbec jako není možné, jo. A teď jako mezi těma hodnoceníma pozitivníma se tam objevují ti trolové, prostě to je cokoliv jde virálního na internetu, tak prostě ti tam lidi dávají jednu hvězdičku a napíšou ti tam jako jste čuráci, proč není všechno zadarmo, jde to do prdele, jedna hvězdička, jo. A máš to. A teďka vlastně vůbec nevíš, co s tím a tak, jo. No, prostě tady tenhle ten, tady tahle ta vlna prostě, která byla způsobená tím, že ten Google nás ručně vybral a dal nás jako doporučenou aplikaci, tak ona samozřejmě opadla, ale jako ten odsaz byl dlouhý a do dneška ta aplikace vydělává prostě peníze, které nejsou zanedbatelné, jo, řekněme. Takže se to nakonec potom splatilo díky tady té šťastné náhodě, i když spekulujeme s bráchou, že možná by to třeba jako najelo na tu úroveň, na které to teďka postupně pomaličku samo a že jsme na to možná třeba vydělali prostě nějaký balík peněz, ale ne třeba jako miliony, jo. Že pomohlo nám to, ale nebylo to nějaká jako epické zbohatnutí. Ale každopádně prostě ty náklady na ten vývoj se splatily, kdyby jsme si jako vypláceli výplaty, tak by jsme měli na výplaty zpětně, takže jsme aspoň neměli jako černou díru v rozpočtu a mohli jsme si říct, že jsme to prostě nějak zvládli. Ale zároveň jsme se poučili o tom, že mobilní trh se stal velmi jako těžkým místem k prosazení a člověk musí opravdu prostě s tou monetizací hodně laborovat a že nestačí, když je hra hezká, když je hezky udělaná. A viděli jsme to i na těch prémiovkách jako typu Monument Valley nebo Limbo. Ty hry prostě jsou nádherné, jsou krásně udělané. Monument Valley má
jako naprosto originální koncept, jo, a funguje to. A přitom to sotva uživilo prostě ten tým, jo, jako ty prémiovky už jsou otázkou minulosti na mobilu, si myslím. Víš co, pro mě to bylo, že jsem 2 roky seděl doma, kreslil jsem květiny, četl jsem si knihy o zahradách, stal se ze mě jako takový saloní specialista na různé typy historických zahrad, jo. Trávil jsem část pracovní doby v parcích a v botanických zahradách. Takže prostě změna. Zabránilo to, myslím si, že tomu vyhoření, kdy jsem cítil, že kdybych prostě jako furt dělal to samé, tak bych trošku asi ztratil jiskru, no. No a ještě jsem viděl, že máš na LinkedInu mezi těma dvěma, jak kdyby, když to beru po rocích, tak že jsi ještě chviličku dělal pro Vatru něco. Jako freelance. Jo, no tak to byla jenom taková brigáda. To byla jenom taková brigáda. Tam Vatra tenkrát pracovala na Silent Hill Downpour. Měli jsme tam spoustu známých z těch předchozích firem a oni tenkrát rozjížděli nějaký prototyp. Jestli dělal Silent Hill Konami, tak ten prototyp byl pro nějakého jejich konkurenta. Buď Capcom, nebo ještě, tam je ještě jedna taková známá, jako známý velký vydavatel. To ještě Sega je v Japonsku, ne? Sega ne, Sega to nebyla, Sega... Možná to byl ten Capcom, nevím. No prostě každopádně bylo srandovní, že tam byl takový trošku kulturní střed, že my jsme s těma Japoncema spolupracovali jako úzce, tam přijeli 4 lidi a bylo to vlastně měsíc a dělal se jako prototyp, jo. Oni si přivezli grafika, producenta, myslím, že jednoho kodéra a jednoho designéra. A všichni Japonci na mě působili dojmem naprostých bouchačů, jako profici. Jo. Ten grafik, to byl, jako Borec výborně kreslil, jako na whiteboard normálně kreslil prostě koncepty, jako, což já, není to problém, já bych to taky zvládl, jo, ale prostě jako přijel připravený profík. Jo. Byla to intenzivní ta práce, dělalo se mě s něma dobře, ale chtěl jsem jenom říct historku, že protože to byla ta konkurenční korporace a v Japonsku je prostě zvykem, že nepřecházíš z firmy do firmy, tam je to prostě jako jak z mafie do mafie, vždy nemůžeš, jo. Prostě kdybys přešel z Capcomu do Segi, tak prostě si můžeš spáchat jako sebevraždu, prostě, protože jsi porušil všechny pravidla cti, jo, protože své korporaci je člověk věrný až za hrob, jo, a prostě mezi něma jsou jako je tam taková kultura, že ty vztahy nejsou úplně korektní, ale že ti lidi si to berou osobně, jo. No, prostě měla přijet delegace z Konami, aby se podívali na Alfu, nebo co, toho Silent Hillu, a bylo akutně potřeba prostě schovat ty druhé Japonce, aby se nepotkali prostě, protože by mohlo dojít nějakému prostě rituálnímu násilí, tak jsme vymysleli, že jsme vzali ty naše 4 prostě do jako na celý den pryč, jakože do vojenského muzea v Králíkách a do střelnice, kde si můžeš vystřelit prostě z magnumu a já nevím co. Takže to byla sranda, no, že jsme prostě to museli jako zametat stopy, no. A to je asi tak všechno, co k tomu mám, to je asi nejzábavnější, no. Jsme udělali nějaké demo, ale prostě ne, neklaplo to, nevím proč. Ale ta práce byla příjemná. A taky třeba bylo dobré, že pro mě, že jsem byl zase jako jeden animátor na prototypu a že jsem zase měl pocit, že na mě záleží a každý den, co do té hry udělám, tak tam prostě bude na druhý den, jo, že se to prostě posouvá dopředu a to je super pocit, no. Potom jsme se jakoby s bráchou rozešli, ne jako ve zlém, ale každý jsme začali dělat jinde po 10 letech. On začal pracovat tady v místních brněnských firmách herních jako programátor v Madfingeru, v Bohemce, až do, myslím, že předloňska, kdy opustil herní průmysl a začal pracovat jako programátor v Red Hatu brněnském. A já jsem se spojil se Sentou Jacobsen, která pracovala jako development direktorka na jednak v DICE, na Mirror's Edge, a jednak v Crytekku dělala development direktorku pro všechny projekty.
takže byla vlastně v tom nejvyšším managementu a my jsme si se Sentou padli do oka, zkamarádili jsme se. Takže když ona potom zakládala ve Stockholmu menší firmu, která chtěla jakoby prorazit s FPS střílečkou do mobilního trhu, tak si na mě vzpomněla jako na animátora, takže jsem se připojil do týmu, který se tenkrát jmenoval Scattered a potom třikrát změnil název podle toho, kdo nás zrovna financoval. Takže potom jsme byli Gumi Sweden a potom jsme byli Foxglove a pak jsme se rozpadli úplně, protože jsme byli příliš drazí a ty naše hry nebyly tak úspěšné. Ten mobilní trh je strašlivě kompetitivní. Tam i z těch profesionálních projektů uspěje prostě každý, já nevím, 20. 50. Jo, a i třeba ti investoři to tak berou, že ví, že ty peníze, které do toho dávají, pravděpodobně ztratí, ale je tam nějaká malá pravděpodobnost, že prostě kápnou na něco, co se jim vrátí tisícinásobně. Jo? Jako jsou třeba ty hry Supercellu nebo Kingu třeba. Ale myslím, že ten Supercell je asi nejsilnější. Mají prostě jakoby recept. Dokázali zopakovat ty úspěchy, jo? Na rozdíl od těch ostatních mobilních firm některých. Jo, takže mám z toho takový pocit, že jsme udělali dobré hry a pracoval jsem se skvělýma lidma, ale nebyly to finančně, to nebyly prostě trháky. Takže potom jsem přešel na rok do londýnského vydavatelství Playstack, kde jsem na ten rok jakoby vypadl z developmentu. Dělal jsem jenom grafika na user acquisition, což je marketing. Dělal jsem v podstatě jako reklamní videa pro ty hry. Chvilku mě to bavilo, protože jsem se pořádně naučil z After Effects, což je pro mě důležité jako dělat, pořád se něco učit, jo, abych úplně neobrostl mechem, protože už na přes rok mě bude 50 a člověk by mohl sklouznout do nějaké rutiny, jo, a to bych nerad. Takže bylo to dobré, pracoval jsem s jiným typem lidí na jiném typu obsahu, ale potom se mě ozvali jakoby kamarádi, známí z toho švédského studia, kteří převzali jednu z těch her, které jsme udělali, Muscle Hustle, a dělají pořád live ops pro tu hru a pořád to vyvíjíme. Ta hra jakoby nebyla schopná uživit 10 lidí, nebyla schopná ještě vydělat peníze vydavateli, ale když to děláme ve 3 nebo 4 lidech, tak je to, tak nás to prostě uživí a je to fajn, protože se známe, jsme kamarádi, můžu dělat z domu a je to pohoda. Není to třeba tak prestižní, jak když řeknu, že jsem dělal na Crysis, ale z mého pohledu z kvality života je to fajn. Ty mobilní hry mě vyhovují z toho důvodu, že tam se mnohem líp člověk uplatní jako generalista. Takže já kdybych dál dělal třeba ty trojáčkové hry, tak bych se musel jako úzce specializovat, tak jak jsem třeba byl v tom Crytekku, což je vždycky zajímavé na nějakou chvíli, ale já prostě na to zaprvé nemám povahu, protože se rád učím nové věci. A za druhé si myslím, že i z hlediska kariérního to není to moje volba. Nechci říct, že to je špatná volba specializovat se, ale myslím si, že člověk na tom trhu práce přežije líp, když umí víc věcí. A to je otázka strategie. Jsou prostě lidi, kteří dělají třeba, kteří třeba portují hry na konzole, jo? A ti lidi mají hrozně specializované know-how a je to, vím od bráchy, že to je strašně složité, že se hrabou v tom hardwareu na hrozně nízké úrovni, že to prostě musíš fakt znát, nestačí být jenom dobrý programátor. A ti lidi jsou hrozně žádaní, jsou dobře placení, můžou si klást podmínky, jsou velice dobře placení, ale je to jedna věc, jo, a i ta nabídka těch míst je jakoby celkem malá. Takže protože rád kreslím, i ve volném čase pořád jako něco dělám a mám spoustu takových tady těch aktivit, tak jsem spíš se přiklonil k tomu mobilnímu vývoji, i když, jak říkám, není to takový glamour, jo, prostě, že člověk nemůže, když někde přijdu a řeknu, jako, že jsem pracoval na Crysis, tak určitá sorta lidí prostě chce, abych se jim podepsal jako na kozy, jo, ale jako z mého pohledu vím, že ty hry, které dělám teďka, že jsou prostě ztracené v moři těch apek, jo, a spousta lidí zahlíží na mobilní hry, že to je
že to je prostě, že to je šrot a že to jenom vybudovává závislost a že to nejsou pořádné hry a tak, jo, ale jako pro mě je třeba mnohem zajímavější dělat na hře, na které tamhle dělám partikly, tamhle udělám animace, tamhle si zakreslím něco, nějaké pozadí, je nás v týmu 4 nebo 5, to znamená, všichni jsou jako, jsme kamarádi, jsme jak rychlé šípy, prostě není tam žádný prostě kazišuk nebo nějaký prostě člověk, se kterým bys musel jako, že by člověk v neděli večer měl nějaké takovéto svírání žaludku, že prostě půjdu do práce a zase tam bude ten čurák, zase po mně bude vozit, prostě zase mě bude vracet práci, zase mě to bude znepříjemňovat, zase mě tam někdo bude pomlouvat. Prostě není, jo, takže z hlediska kvality života je to mnohem lepší, no. No a teďka vlastně ty poslední 3 roky s přestávkou pracuju na hře, která se jmenuje The Muscle Hustle a je to klasická mobilovka, takže je zdarma, je tam obrovská rozvětvená metahra. Jsme tam 2 grafici na té hře, můj kolega je nějaký Peter König, příjmení německé, křestní jméno holandské, je to Holandian, nicméně indonéského původu, 3/4 krve má jako Indonésan. Skvělý profík, výborně kreslí, on dělá hlavně teda postavy, jo, jakože kreslí ty karty, jo. To je pro mě úplně ideální partner, protože my máme i podobnou povahu, prostě posloucháme podobnou muziku, prostě Tool a Soundgarden, tady ty jako alt metalové kapely prostě z 90. let, jo. A prostě je super pracovat s člověkem, který vždycky mě dá nějaké asety, které mě inspirujou a ještě prostě, když si voláme kvůli pracovním věcem, tak se nakonec začneme bavit o kytarách prostě nebo o něčem, jo, prostě a je to prostě, je to dobrý mini tým, no, takže a chtěli bychom udělat ten Muscle Hustle, teďka děláme Live Ops, to znamená, že tam pořád do té hry něco doděláváme, protože to je samozřejmě asi možná samozřejmost pro tebe, ale pro spoustu lidí ne, že pořád to musím vysvětlovat dokola, že mobilní hra nekončí vývoj tím, že se to vydá, ale v podstatě začíná. Jo, protože na rozdíl od těch her v krabici máme hrozně moc dat o tom, jak to lidi používají, co je tam seré, prostě, co jim tam naopak funguje, kde třeba ztrácíme peníze a tak dále, a tak dále. Takže prostě na té hře se pracuje podle těchto dat. Jo, a samozřejmě, že tam doděláváme obsah, různé eventy a tak. A ta hra má jako tvrdé jádro lidí, kteří to hrají hrozně rádi a hrozně to řeší. Má velice aktivní facebookovou skupinu, kde ti nejvíc engaged hráči se tam různě... tak jak ti wrestleri v tom skutečném biznisu, tak tam prostě jako je tam ten trash talk, jakože prostě si tam různě se tam jako vyhrožujou, že... A je to zábava, protože ta komunita je taková živá, je tam spousta takových jako v dobrém slova smyslu divných lidí, celá ta oblast těch počítačových her přitahuje lidi, kteří něčím nezapadají, jo. Je to taková hra, že já jako developer, já tu hru hraju, ale když bych si měl zahrát prostě s kýmkoliv z těch našich pokročilejších hráčů, tak mě rozseká prostě jako na maděru ještě, než skočím do ringu, jo. A z hlediska tvůrčího, prostě ta hra je vlastně, to je slingshot mechanika, že tam prostě lítají puky, které se odráží jako podle nějakých fyzikálních pravidel, jo. Já jsem si tam třeba prosadil věc, kterou nikdo moc nechtěl, a to je, že ty naše legendaries, když do toho ringu vstupují, tak jako správný wrestler americký má prostě nějaký ten gimmick, jo, jako to entrance, že prostě hraje hudba, jo, a teďka tamhle Undertaker prostě z rakví jde nebo něco, jo, a někdo prostě přiletí po laně a já nevím co. Takže prostě v tom stylizovaném prostředí jako vymýšlím tady ty vstupy na scénu pro ty naše legends, jo, a bylo prostě spousta obav, že to je animace, která má 6 vteřin a lidi to bude srát a budou to prostě to a oni to milují, jo. Prostě taková ta pompa, že každý z těch zápasníků má ten svůj charakter, prostě ten svůj příběh, jo, a teďka prostě má ten nástup na scénu bombastický v duchu toho svého, té své persony. Tak je to sranda prostě, mám pocit, že ty lidi to baví, jako a mě to taky baví, když to ty lidi baví, takže je to...
No a chtěli bychom udělat nějakou novou hru, jako teďka začínáme prostě konceptovat, jo. Budeme asi možná proto zhánět jako nějaký funding, ale zatím ho nepotřebujeme, protože ten Maslo Hasla nám vydělává, což teda jako ťuky ťuk na dřevo. A je to zajímavé, protože říkám, jsou tam chytří lidi, kteří mají různé nápady, hrají různé hry a třeba jako co se týče těch mobilních her, tak poslední rok a půl hrajou Brawl Stars prakticky denně. Jo, a je to podle mě dobře čistě udělaná hra, je zábavná. Líbí se mně prostě i ta filozofie zatím, jakože je to hra, která dobře monetizuje, baví lidi, zároveň člověk nemá pocit, že z tebe tahá prachy, že ti okrádá, prostě já si tam taky kupuju občas ty jejich oferky. Je to prostě férovka, je to jakýsi vzor k následování v tom, že prostě Zynga byly manipulativní modely, jo. Spousta lidí, třeba zvlášť těch hardcore gamerů, to úplně odepsala, tedy ten free-to-play model, jakože to je prostě sračka jako z definice. Ale třeba když hraju ty Brawl Stars, tak kolik jsem do toho dal za ten rok, jako možná litr. Jo? Když si koupím Zeldu, tak ta hra stojí dvakrát tolik a strávím v tom možná stejně času. Obě ty hry jsou dobré, každá jiným způsobem. Jo? Zelda je možná lepší třeba, řekněme, jo? Ale zase u těch Brawl Stars je ten benefit, že si to člověk zahraje s dětskama, prostě. A tak kdybychom třeba udělali něco takového, tak to by mě bavilo, jo. I ten tým mají malý, že jo, takže vidím tam, že přestože to je super bohatá firma a dělají prostě, vydělávají rance peněz, takže drží ten tým malý, protože si uvědomují, že ta dynamika toho malého týmu je hrozně cenná, jo, a tak tam člověk vidí třeba v těch animacích jeden rukopis, jo. Ten art style má taky jako určitý jako jednotný rukopis, že to není, že odolali jakoby tomu pokušení říct si jako OK, tak teďka máme, prostě sedíme, vyděláváme prostě $1,000,000 denně ta hra, jo. A najmeme prostě 500 permoníků a budou nám tam dělat jako něco, jo. Aby bylo vidět, že jsme na tom tratili hrozně, ne, furt prostě těch samých 10 lidí ve Finsku to dělá, je to dobré. No, to mě do jisté míry imponuje. Třeba na té Zeldě je zase vidět jakože něco jiného, jo, ale oba ty přístupy jsou jako fajn. No. OK, no a můžeš teda zmínit, že zase třeba nějak děláš u toho Jarka něco, nebo to radši nechceš zmiňovat? Můžu říct, jako nemůžu říct žádné detaily o tom projektu samozřejmě, jo, nebo o těch projektech, jo. Ale jako tam si myslím, že se jedná o to, že s Járou, jakož i se spoustou dalších lidí z Pterodonu a z jiných firm, kde jsem pracoval, tak zůstávám v kontaktu. Mám to rád, když člověk profesně někoho potká, s kým si sedne, tak ti lidi zůstávají součástí mého života a sledují, co dělají a když se objeví nějaká příležitost, jak se říká, vrátit se na místo činu, tak to vítám v podstatě. Takže s Járou jsme byli vždycky tak nějak ve spojení a myslím si, že teďka mluvím za Járu, jo, takže možná to je jinak, jo, ale myslím si, že jako určité semínko nebo semínko té naší současné spolupráce, kdy vlastně pomáhám s Art Direction na tom jejich současném projektu, tak to semínko jsem zasil asi někdy v roce 2016 nebo 2017, kdy jsem dělal jeden ze svých jako mimopracovních projektů a to bylo, že jsem se výrazně a dlouhodobě angažoval pro hnutí Duha. A tam ta spolupráce začala tak, že jsem, oni mě oslovili, abych jim namaloval kalendář z těch ostrůvků divočiny, řekněme, které tady v České republice máme. Já jsem namaloval kalendář, potom jsme se dohodli, že uděláme aukci těch obrazů. A taky jsem tam měl štěstí, že jsem tam narazil na Báru Holickou, která si to hrozně vzala za své a je to strašně jako šikovná holka. Jo, a prostě kdybych tam narazil na nějakého lenochoda, tak by nic z toho neproběhlo, ale ta Bára to velice jakoby potlačila.
A nakonec jsme udělali těch obrazů z té série Česká divočina 3 aukce. Jedna z nich byla online, dvě byly jako eventy. Vydržely se obrazy za 250 tisíc zhruba, bylo to celkem i úspěšné. Já jsem potom z těch obrazů, co se neprodali, tak jsem doma prostě udělal takovou domácí vernisáž, protože jsem těch obrazů namaloval hrozně moc a jednu dobu jsem jezdil prostě pořád po těch pralesích a maloval jsem tam a věnoval jsem se tomu velice jako intenzivně a dal jsem to na Facebook a napsal jsem jako přijďte, kdo chcete, jako budou tam ještě 40 obrazů, co mě zbylo, můžeme si prostě dát víno. A přišel Jára s Magdou a prostě si to prohlížel a potom nějak to začalo sledovat na tom Facebooku a myslím si, že ani Jára do té doby nevěděl, že jsem prostě hodně začal malovat v plenéru a že jsem hodně začal řešit jako světlo skutečné a tak, jo, v té přírodě třeba. A potom jsme se tak nějak jako bavili, jakože no, když prostě, kdybych tohle to uměl, prostě když jsme dělali ten Vietkong a ten les, jo, že prostě a tak dál a tak dál. No a součástí té promo akce pro tu duhu bylo i to, že jsem uspořádal dvoudenní jako malování v plenéru, benefiční s tím, že prostě se zaplatil cena normálního kurzu prostě a ten výtěžek se dal jako na tu kampaň Česká divočina. No a přijel tam Jára s dětskama. A tak jsme si prostě spolu zakreslili a jako pobavili jsme se o tom všem, jako o tom světle a o tom malování venku a myslím si, že na základě toho Jara usoudil, že mám prostě vhled a znalosti v této oblasti, které by tomu projektu mohly pomoct. Jo. Takže mě oslovil a já jsem mu říkal, že to je prostě těžké, že bych prostě s ním rád dělal, ale zároveň mám tady tohleto, ten muscle hustle a že to nechci s tím skončit, tak jsme se dohodli na part-time spolupráci a hrozně mě to baví, protože oni mají dobrý tým, těším se tam, chodím tam rád. Ty diskuse jsou plodné. Já třeba neznám všechny ty technické věci ohledně toho, jak se dělá světlo a atmosféra v Unrealu, ale zároveň dokážu prostě s těma klukama komunikovat tak, aby to bylo prostě přínosné. Já tam nedělám art direktora v tom smyslu, že bych přišel a řekl bych tak, hoši, bude to vypadat takhle do příště, jo. A jestli ne, tak prostě jste lůzři a budu nasraný, jo. Ale spíš třeba řeknu, jako za této situace by tohle to bylo tmavší a tam ten ambient occlusion by vypadal trochu jinak. A jestli chceme, aby to bylo spíš jako takové nočnější, ale ne úplně noční, tak prostě s těma barvami bych udělal toto a tohle to bych dal do světla, tohle to bych dal do postprocesu, jo. A pak se s tím experimentuje. Všichni se na to podíváme a řekneme si líbí, nelíbí, jo, a je to takové, jo, že není to jako, že bych tam něco diktoval, ale spíš jenom tam vnáším ten svůj, tu svoji zkušenost prostě z těch stovek hodin malování v plenéru s barvama prostě a tak. A je to super, baví mě to. Takže. Jo. Tak. Já jsem asi na konci. Jsem to vyčerpal. Tak jo, tak já ti děkuju moc, že jsi teda řekl něco o svojí historii, o Pterodonu až po současnost. A budu ti teda přát, ať se vám podaří ta nová hra, co teďka prototypujete v tom malém studiu. A zároveň, ať se podaří ta velká hra, na kterou se částečně podílíš v Indii. No? Všechno se podaří. A když ne, tak se z toho poučíme.